Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. 5. května se na mnoha místech západních Čech připomínalo osvobození americkou armádou v roce 1945. Mezi ně patří i Šumavské vzhůří či Klatovy. Nedaleko Javorné je místo, které se před 76 lety stalo svědkem tragické události. A právě tady se každoročně vzpomíná na konec druhé světové války. Dnes jsme oslavili výročí osvobození našeho města, je 5. května a jsem rád, že se tak stalo navzdory covidovým opatřením. Všechny jsme respektovali, ale nezapomněli jsme na to, na co jsme zapomenout neměli. Nejvýznamnější zřejmě bylo setkání na Zhůří, kde se potkal zástupkyně americké ambasády s německým velvyslancem a je velmi dobré, že si připomínáme vlastně utrpení lidí za druhé světové války. Ovlivnilo to celou naši budoucnost a ti padlí, kteří tady byli třeba na Zhůří, tak si určitě zaslouží to, abychom si je připomínali. Připomínali si jejich životy, které tady položili, protože bez jejich obětí by jsme naše zem nemohla být tam, kde je dnes. Neumím si představit, že bychom 5. květen 1945 speciálně zde vynechali. Krom Šumavského Zhůří jsme položili dnes květiny a věnce také na památných místech v Klatovech, pochopitelně u Klatovské radnice. Letos všechny účastníky provázely rozmary počasí. Zatímco na šumavských kopcích padal déšť se sněhem a bylo na nule, v Klatovech foukal silný vítr. Nechyběla ani návštěva ostatních pietních míst. Ta se nachází na letišti, Klatovském hřbitově, Podvaly nebo v Lubech. 5. května každým rokem si připomínáme osvobození našeho města a zároveň navštěvujeme místa, kde jsou pohřbeni lidé nebo připomenuti lidé, kteří koncem války, v průběhu války anebo i na samém počátku svobody zaplatili svým životem. To je ta cena, kterou platíme za to, že žijeme dneska příjemný a přátelský život. A to je to, co bychom si měli při takovýchto chvílích a nejenom při těchto chvílích připomínat. No a myslím, že historie má v tomto ohledu ještě co říci a jsem rád, že v Klatovech existují spolky, které se věnují výzkumu osvobození a vývoji té situace v roce 45 a dělají k tomu zajímavé výstavy a doufám, že až skončí doba covidu, takže zase si to budeme moci toto výročí připomenout mnohem velkolepěji, než je nám dovoleno nyní. 5. květen 1945 dělí od toho dnešního již téměř 80 let. Přesto nic z odkazu 5. května 45 nemůže být zapomenuto, nesmí být zapomenuto a my si tento den připomínáme pravidelně, dokonce ještě s některými pamětníky o něch událostí, kteří se podíleli na osvobození Klatov a kteří si také dobře pamatují tu pohnutou historii Šumavského Zhůří, kde naprosto nesmyslně v posledních hodinách války vyhaslo 10 životů amerických bojovníků, kteří prošli Evropou od Normandie až sem k nám. A Klatovy 5. května 45, neumím si dost dobře představit, jaký výbuch euforie a radosti musel v lidech propuknout poté, co skončil, nebo téměř skončil, nejhrůznější válečný konflikt v našich dějinách. Miliony obětí, 100 miliony lidí ve strachu a já si myslím, že to je ten největší odkaz o něj dní. Díky nim říkáme si, co chceme, děláme často, co chceme, ale měli bychom vědět, že to vše bylo vykoupeno krví a utrpením. A to je asi ten největší odkaz, který by nám měl navždy zůstat v paměti. Chcete vidět více? Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého.
Všem divákům televize Film Pro přeji hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně, a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit. A to je všechno.